Zdravím lidi, já jsem Black Widow a vítám vás u dnešního videa. Dnes trošku netradičně, jelikož jsem v Karlových Varech v místní krajské knihovně, kde probíhá den s deskovými hrami, který pořádá právě knihovna a my jako FNP se této akce účastníme jako hosté. Pojďme se tady podívat, co tady je dneska k vidění. Takže hnedka po vstupu tady máme Člověče nezlob se a nejmenší účastníky. Výukovka Magic the Gathering. A co je útok? Jednička nebo trojka? Útok je přední a obrana je zadní. Kolik vydrží? Takže tohle kolik jí ubereme, koukej, a ona má 3 životy, takže jí to nic neudělá, protože bude mít jenom 2 a to jí neporadí. Já mi taky. Je to tak, že? Jo. Ještě jakoby k ničemu. To máme prostě jen 2. No. Já vrzu zelená. Dobře, jsou věci mezi nebem a zemí, které ani do teď nechápu. A pak tady máme zástupce hry Go. Když jsem tuhle tu hru hrál naposled, dostal jsem hrozný výprask, takže po druhý to zkoušet nebudu. Hra má sice velice jednoduchá pravidla, ale jak se říká, easy to learn, hard to mastery. K dispozici je tady řada deskovek od těch menších až po těch větších. Máme tady dispozici i občerstvení. Takže kdo si chce dát něco malýho pod zub, stále může. No a tady je naše sekce, sekce Warhammer. Zde máme stůl s Necromundou. To je hodil trošku. Jedničku! Ty mu na skill 9. A ještě máš jednu akci s ním, s tím jiným laserem. Tak znova střelbu. To je právě. Dvě střelby nemůžu opakovat. Ty můžeš se třeba schovat do lepšího. Tady máme stůl na Warcry. To je další malá hra, stejně jako Necromunda, ale podstatně jednodušší. A stůl na Warhammer 40 000 s připravenými modely. No a protože náš klub disponuje i velmi zručnými malíři a modeláři, tak jsme vzali i několik modelů na ukázku a na výstavu. Jo, ten ještě nešel, no, takže ten zkusí, ten musí hodit 2D6, aktivuje se a je zblázený. Každý z našich dnešních účastníků přispěl svojí trošku. A směr, kam poběžíš, je prostě co nejdál hodně přítelů, že jo, že to se schválí, co si dá prsé. Já to musím dál hned, no. Momentálně sice tady máme jenom jednoho člověka na hraní, ale před chvílí odešlo několik lidí, který měli velice živý zájem. No, jasný. No, poběžel nejdřív, protože... Takže by no a pokračování deskových her. Opět další stůl s deskovkami na výběr. A další malá hra, tentokrát něco jiného. Vypadá to jak Tetris. Kvádání kostiček, čtverečků, obdélníků, ale asi ne. Si to bude něco to jiného. Stát, jako nech tady, a vlastně to odebíráš jako z toho řádku. A já si třeba teda zmu takové tyhle dvě. Jo, zase nahodíme. Tak a tady se nám parta hráčů snaží rozklačit hru, kterou neznám a zdá se, že nijak zatím nepokročili. Jo, už jsme našli pravidla. Nože přátelé, já se s vámi loučím a kdybyste nás chtěli kontaktovat, určitě využijte náš Facebook Wargaming Karlovarský kraj anebo skupinu Feel No Paint. U dalšího vydání je příště. Ahoj. Vážený diváku, děkuju za shlédnutí videa z kanálu Black Widow Hammer.
Rovněž děkuji za čas, který jsi na tomto videu strávil, a tvůj odběr, like a komentář nebude nikdy zapomenut.